Je tady nový nápoj, který se jmenuje Šmakec od Martina Fenina. Je to teda, jak už Patrik nakousl, alkoholický nápoj, který právě oproti konkurenci měl by mít tu výhodu, že je silnější než většina těchhle míchaných nápojů, hmm. co se co se běžně prodávají, který mají 5%. Tak Šmakec se toho nebojí a má 10%. Tak je... jak víno, ne? třeba. No, víno to má věk, věk, 10, pivo má tak 5%, víno, víno má tak 10%, 10%, 11%, ale to je zajímavý, tak je to, uh, je to smíchaný z koli a River Dog tu zemáku. Takže je to pro velký fajn a myslím si, že to může mít někdy i třeba velkou hodnotu, protože je to jenom limitka 500 kusů, i když teda můžeme předpokládat, že kdyby to byl velký hit, tak to třeba u té limitky jenom neskončí. Mm. Na to, že je to zase limitka, tak to má příznivou cenu, asi ne, jenom, ne normálně na takhle míchaný drink, který je složený z tuzemáku a z koli, to ne, ale na to, že to je teda limitka, tak, tak dá se říct, že to je dobrá cena. 200 korun to bude stát a, za celým tím projektem stojí Martin Fenin, který, hmm. který to jako propagoval. A... Mě zajímá, to byla hned první otázka, když mi o tom dneska Martin říkal, Říkám, jestli jako má, takhle když je tam tuzemák, nebo co tam je? Je to přímo tuzemák. Měl by to být tuzemák. Je to má jako... River Dog no. Zemák, no. A jestli má teda jako River licenci dog. nebo respektive nějaké jako svolení na to, že může používat ten jejich alkohol, smíchat ho do nějakého vlastního produktu, který pak dá do plechovky a začne prodávat pod vlastní značkou. A nebo, prostě se nikoho neptal nakoupil galony a hektolitry tuzemáku s, s čím jste říkal? River Dog? River Tři? Dog tuzemák to má být. Jo, no, no tak... Já, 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 jsem popravdě neměl Riverdog River dog, tu zemák ještě. To je to River Dog, tu mezemák, to je jeden název. Já myslím, že no? to je smíchaný River dog a tu mezemák. <laughs> to má být podle mě River Dog, tu zemák. A co to je? To je, nějaká to je značka. To to je je značka, to je značka. no, to by podle mě... S to bude smíchaný? kolou. Je s kolou. Dobře, dobře, už se, už se chytám. River tu mezemák, s kolou. Dobře, K dobře. No. Kuba Libre takový, no. No, Kuba Libre. Uh, jo, tak uh, dobře, no. Uh, tak si to třeba, když se na nás dostane s tou limitkou, tak to třeba ochutnáme. Jo, já si říkám, jako, když že... Když to bude prodávat, jenom online je to. Já si myslím, že v tomhle tom nákladu, jako těch hmm. 500 kusů... Asi by to nezalo Tesco, no. No, to asi nedává smysl. Asi to bude jenom online. Uh, podle mě, když se podíváte na profil Martina Fenina na Instagramu, tak najdete, najdete kde to koupit. A... Může, může to být zajímavý. <laughs> Já si jak myslím, že třeba pak, jako, když zjistíš, že se to prodalo během dne, tak třeba tak druhou jako limitovaná. Jako druhá limitovaná tak věc, ale ta první přichutí. Má to i zajímavý design, kde on vyskakuje z hořícího okna, což navazuje trošku na, na jeho eskapády, který zažil v průběhu své kariéry. Ale já tady se musím omluvit Martinu Feninovi za jednu věc, protože ty si to asi nepamatuješ, ale my jsme se s ním jednou i potkali v centru a natočili jsme ho do jednoho vlogu. Bylo to zrovna ve chvíli, kdy on nebyl úplně, jak to říct, fit, kdy byl tady v centru a tak, tak jako, podle mě třeba vypil trošku víc tady, již, jak se to jmenuješ, No. Takže nebyl úplně jako ve formě, bylo to jako ve 12 poledne a, a tak nějak tady jsme ho jako potkali, když nebyl ve formě. A my jsme ten záběr dali do vlogu, což jako takhle zpětně si říkám, že nebylo úplně jako, taky bych, kdybych tak bych nechtěl, aby mě takhle někdo někam dal do videa, kdybych bych nebyl ve formě. A co, jako to video viděl, já nevím. To vlog takový, co jsme točili každý den. Co jsme točili na YouTube a... před x lety. A my jsme věděli, že to je on? Jo, my jsme to věděli. Jo. My jsme to věděli právě. Že to nebyla náhoda, že jsme tam jako něco točili a my, tady je Martin Fenin a takhle a on se tam nějak prostě to. A tak to nejde, tak jako, jako jasně. Takhle zpětně už bych to jako neudělal. ale si řeknu, kdyby, jako kdybych... kdybych, kdybych, kdybych... ti může jako stopovat non -stop. No jasně, jasně. A... To, to, No to jo, ale ne, ne, nechtěl bych by jako na té já vím, mm. je to, já nevím, třeba sedm let, no to ne, dobře, pět let, pět let mm. zpátky mm. to je, ale, ale takhle zpětně, kdyby asi to Martin nikdy neviděl, ono to zase tolik lidí nevidělo, nevidělo to video. Ale zpětně jako se... když jsem si úplně na to vzpomněl, když jsem, když jsem četl o tom jeho novém nápoji, jak jsem si říkal, tak, takže se mu jako takhle omluvím Jasně, to a aspoň, ale... aspoň můžeme zpropagovat jeho šmakec, kdyby někdo si chtěl koupit, tak, tak si třeba koupí. Hmm. Já si právě na to moc nepamatuju. jako když si to teď řekl, tak jako něco, něco tak jako vzádu hmm. někde mi tam jako se, že si představu, že něco takového možná jsme se o tom bavili, ale uh, úplně si to nevybavuji, jako při jaký to bylo hmm. příležitosti nebo ani jen jako, jaký to byl záber, kde to bylo? No bylo to tady skoro u Václaváku. Mm -hmm. a, a bylo to asi jako v pravý poledne a my jsme tam natáčeli zrovna nějaký vstupy, podle mě do něčeho jiného, třeba do nezapomenutelných autů jsme si točili ty naše vlogy a, a když jsme nějak ho tam jako viděli, jak jsme to jako natočili do toho vlogu. Jo, tak asi to viděl ty, protože já, já to bych ho určitě Jo, já jsem ho poznal, já jsem jo, já já ti nepoznal. to mě řekl, no jasně, tak ty bys ho asi nepoznal. jo. Ne, <laughs> asi tak. Jo, no. to bude dobrý nápad. Takže, takže tak, no, tak to, to jsme okay. byli ještě mladší... Teď, teď, už by se... My, on není ve formě větším času, tady nepíše. Ne, já, já, teda nevím, jak teď, samozřejmě předtím, před měl nějaký, nějaký, problémy, on právě měl, měl i deprese a, a tak, ale, hmm. ale, ale, myslím si, že to nebylo úplně, úplně jako... Fér. Teď tak, jsem tak, se tady tak, jsem tak, smál, Taky to bych to nechtěl, kdyby, kdybych se takhle někde v poledne... Jo, jo, notal, já, já, notal, já jsem mě, se tady, tady zrovna smál, a hočinu. to nebylo, že bych se smál tomu, že jste tam měl depresi, já jsem se smál tady zrovna, protože jsem na jsem napůl měl ještě tady komentáře, jo, sorry, sorry. Ale Uh, děkujeme Soně za to, že pro nás hlasovala, jak píše. Děkujeme ti a pokud vy jste pro nás ještě nehlasovali uh, v anketě Podcast Roku, tak právě teď můžete. Můžete naskenovat ten QR kód, anebo jít na podcastroku.cz Jo, a kdyby to někoho zajímalo, tak samozřejmě tady ten vlog, ano, všechny ty vlogy už jsou dávno skrytý, skrytý, smataný, takže takže to ani nikdo nemůže vidět, to video. Hm. Mm -hmm. No, už bývá jenom 245 kusů. No, nakonec to bude ještě jako investice, pak cena poroste nahoru. Takže... Je to takže, pre Rolls mezi tu zemáky, je to z distillerky svah. Hmm. Tak myslím si, že teďka pár lidí už uvažuje o koupi. Já, já se minimálně podívám, jestli, jestli do toho zainvestovat. Někdo investuje do bitcoinu, ale k tomu se dostaneme. Jak, jak to s bitcoinem teďka... Tady byl že se to teda. časem zkazí. Pokud to nezavřeš do mrazáku. Ne... ale pozor, bavili jsme se ta samozřejmě tekila vydrží víc asi, než takhle jako míchaný nápoj. Čím víc tím víc to Ale nedrží, ne? třeba když Elon Musk prodával tu tekilu, v tom tvaru blesky, blesku tu speciálně jako Tesla tekilu, tak, uh, tak to se pak na eBay prodávalo celkem za draho mm. i prázdná ta lahev. Mm -hmm. Jako že samotný, tam, to, no. tam to bylo jako zajímavější designově, než jako také jenom plechovka, ale i ta plechovka A i ten má člověk je známý celosvětově, že jo? Ale... To beru jako s nadsázkou, ale i to může mít cenu. Um... Rolls Royce mezi tuzemáky, no. Příště až pojeme na akci, tak zkusíme koupit uh, Riverdog tuzemák, nebo když už tak rovnou šmakec, pokud bude ještě v dispozici. Třeba se to rozjede víc než Smarty. To je taky možný. Smarty furt jede? No, furt se prodává, ale tam se musím přiznat, uh, Smarty jsem ochutnal, ať už rybářský, tak i myslivecký a pak podle mě ještě, ještě další, co mají. No, na začátku byl jen ten tmavý světlej. Byl tmavý světlej, pak byl rybářský, myslivecký, nebo to možná změnili, že to furt byl tmavý světlej. A jak většina energetických nápojů mě teda chutná stejně, a je to jenom o tom, jakou jako značku preferuješ, která ti je jako sympatická, ale ta chuť mi přijde dost podobná. Tak tady popravdě Smarty chutnal jinak, ale mě teda vůbec nechutnal Smarty. Hůř. Hůř. Chutnal hůř. Jo, máte pravdu. No, pane, ch uh, chutná pane jinak, pane Háč, ale je to hůř, jiný. no. Horší. No, jako tak Smarty mi nechutnal, ale samozřejmě jako marketing perfektní. Tak pokud mu to vydělává, tak jenom něj dobře pro něj. No, podle toho, co jsem četl. Pokud, tak... to, pokud to dotuje, tak... Možná na čase zkusit něco jiného. Ale zase si to může dovolit.